Ahoj, jsem Miluška Matoušová a dnes ti přináším jedno ženské zamyšlení. Nevím jak ty, ale já se vždycky bála samoty. Bylo ve mně nějak zakódováno, že je dobré někoho mít, s někým žít, mít někoho svýho, patřit k někomu. Pak jsem ale pochopila, proč se samoty bojím. Protože jedním z mých životních úkolů je právě to, abych se naučila samotu si užívat a nelpěla na druhých lidech. A došlo mi, že vlastně každý z nás je sám. Je třeba určitý čas, kdy jsme s někým, třeba rok, 10 nebo celý život, ale stejně se dříve či později rozcházíme a zůstáváme sami. Došlo mi, že místo toho, abych se samoty bála, taky mám využít pro to, co ráda dělám sama. A když jsem s Ivanem, tak mám být vděčná, že můžu být s ním. Být sama je skvělý prostor pro to dělat si, co chceš. A partnerství je skvělý prostor sdílet zážitky a pocity s někým, kdo ti rozumí. Pokračuj se mnou dál do okruhu Žena je láska. Odkaz najdeš tady pod videem.